Své učitelské povolání pokládal za životní poslání, aktivně se podílel na životě české menšiny v Bílovci, po válce pomáhal obnovit školství, byl ředitelem školy, režisérem Ochotnického divadla i nadaným výtvarníkem. Dlouhou dobu zapisoval dění v Bílovci jako městský kronikář a zabýval se i regionální vlastivědnou prací. Emil Přikryl. Podle těch, kteří ho znali, to byl cílevědomý, na sebe i na okolí velmi náročný, puntičkářský, ale také velkorysý člověk. Ne všichni jej milovali, ale každý, kdo jej poznal, si jej vážil. Pěkný, milý, spravedlivý, čestný. Po reálné škole v Lipníku nad Bečvou absolvoval kurzy a získal učitelské vzdělání, které si za protektorátu doplnil. První učitelské místo dostal v Ludgeřovicích na Hlučínsku. Do Bílovce přišel až v roce 1934. Kdy se stal učitelem tehdejší menšinové měšťanské školy a na té učil do roku 1936. Když přišel do Bílovce, tak se okamžitě zapojil do menšinového života, tady byla otevřena česká beseda, pracovala tu Matice Opavská, protože nezapomeňme, že Bílovec byl v té době převážně německým městem, Vakštatem, a Češi zde tvořili asi čtvrtinu obyvatel. Za války pak Emil Přikryl Bílovec opustil, ovšem ne nadlouho. Jakmile válka skončila, tak se jakoby umanut Bílovcem okamžitě vrací v roce 45 do Bílovce, kde předtím strávil pouhé várky života a v Bílovci potom strávil zbytek, celý zbytek života a věnoval mu všechny svoje síly, veškerý svůj volný čas. Samozřejmě nejdřív splnil své povinnosti, které měl ve škole, pak se staral o nás, jezdili jsme na výlety, pomáhal mámě, no a teprve potom ve volných chvílích po večerech nahrávali to divadlo. Pan Přikryl byl člověk, který měl určité charisma a dovedl být nekompromisní, když vyžadoval povinnosti, a to platilo i to Ochotnické divadlo. Tam byla určitá kázeň, protože jinak bychom nebyli nikdy schopni prostě dovést věc ke zdárnému konci. Takže my jsme ho především uznávali, jsme ho respektovali. Emil Přikryl se stal i městským kronikářem. Dění ve městě zapisoval až do roku 1973. Podílel se i na publikacích o Moravskoslezském kraji. Nejraději ale maloval. Zanechal po sobě stovky olejů, linoritů a kreseb. Vzal si kolo, nebo potom auto, až jsme měli, a jezdil po kraji a maloval tady tyhle ty obrázky, které jsou za mnou nebo kolem nás. Maloval olejem, pastelem, dělal perokresby. Potom on vlastně maloval a kreslil do posledního dne svého života. Byl starostlivý. No, prostě byl to táta ze vším všudy. Když přijdeme do řady rodin, tak tam najdeme jeho obrazy. Když přijdeme na městský úřad, najdeme tam spoustu jeho obrazů, protože on maloval především Bílovec, okolí Bílovce, vesnice. Takže co si po něm zůstalo? On odešel, ale to jeho dílo, to životní dílo, to, které potom tak jako umírají jeho vrstevníci, těch je stále méně, ale to dílo, především to výtvarné a to literární, to po něm zůstalo. U příležitosti svých 80. narozenin získal Emil Přikryl ve svém milovaném Bílovci titul Zasloužilý občan města. Psal se rok 1992. Ta poslední léta života nebyla zrovna nejšťastnější, pak byl poznamenán nemocí, se jejíž následky se musel potýkat a díky rodině je překonával. Vzdávám hold městu, bohaté a slavné historie, městu mého mládí i stáří, mého domova, rodiny i mé práce, městu našich dětí i našich věrných přátel. Vzdávám hold městu Bílovci a jeho všem dobrým lidem. Emil Přikryl.